Já u nás ve studiu vítám Romču Zajícovou, instagramerku, influencerku. Romčo, kdo vlastně seš? Úplně bych se asi nepředstavovala jako nějaká influencerka. Jsem úplně obyčejná holka z vesnice, která má svoji stálou práci. A tímhle si pouze přivydělává, je to takové hobby, takový koníček ve volném čase. Takže tak jako ve zkratce, ještě pracuji na hlavní pracovní poměr v advokátní kanceláři. My jsme vlastně vybírali do hry Vyhraj život, budeme vlastně dělat takovou kampaň. A my jsme vybírali teda instagramerku, taková vtipná vlastně, jak jsme k tobě přišli. Já jsem samozřejmě neměl v té době ani Instagram, Facebook, nic, takže když jsme jako vybírali influencerku, kterou bychom měli jako, my to bude jako stvárnění dvou rolí, jo. Vlastně Romča stvární udržbářku Sáru a já budu stvárním teda nakonec já, teda stvárním toho druhýho ředitele reklamní společnosti, hyperchytrýho, nabuchanýho, investičního. A my jsme vlastně vybírali někoho vlastně na tu roli. A tím, že jsem neměl Instagram a podobně, tak já jsem vzal kolegovi teda mobil, říkám, ukaž mi jako Instagram. A já jsem se podíval, koho sleduje. A vybral jsem tam, nevím, 10 prostě holek a napsal jsem, pak jsem vlastně vám psal, že ahoj, hele, budeme dělat nějakou kampaň pro Vyhraj život. Tak to byla taková sranda, no. Pak jsme si vlastně jenom psali, kdo má jakou představu, odkud je, jestli je vůbec ochotný jít do Brna. Romčo, proč jsi vzala tady takovejhle jako... Proč do toho jdeš? To by napsal nějaký divný profil, Vyhraj život prostě. Proč zrovna spolupráce s vámi? Každopádně spolupráce si pečlivě vybírám, protože mám málo volného času. Takže musím vybírat jenom to, co mě nějakým způsobem zaujme. Má to pro mě nějaký přínos, ať už je to v jakémkoliv oboru. A tohle je zrovna obor, o kterém já vůbec nic nevím, takže se ráda dovím. Takže beru to jako velký plus. Každopádně, než jsem odepsala vůbec, tak jsem si vás pěkně prolustrovala i v obchodním rejstříku. Takže určitě nejdu do spolupráce jen tak s někým, koho neznám, kterýho si neprověřím. Chci spolupracovat jenom prostě s kvalitníma a úspěšnýma lidma. Takže proč s náma? Takže... Koukala jsem vlastně na ten projekt celkově, jak jste mi napsal, jak jste mi to podal a zaujalo mě to. Přišlo mi to jako hrozně fajn nápad, není to nějaká druhá spolupráce, jako odprezentujte mi tady nějaký produkt, buy oko, nevím o co go, hlavně ať to buchnem. Přišlo mi to prostě perspektivní a rozhodně dobrý pro lidi, takže jsem ráda, že se toho můžu zúčastnit, že to bude i velkým přínosem pro mě. Zajímají tě investice, zajímají se vůbec o investování všeobecně? Nebo co si myslíš o investování? Nikdy jsem se o to popravdě nezajímala. Vím, že v poslední době je to, nejenom v poslední době, už teda další době je to velký boom. A každopádně mě to začalo zajímat. Už jsem si tak říkala všude, tam jsou bitcoiny, kryptoměny, myslím, že na sociálních sítích to je strašně moc, je to fakt hodně, lítá v tom hodně lidí, i můj švagr, moje sestra do toho spadly. Takže tak pomalu se ty informace nabalovaly, že si říkám, sakra, někde už to moje znalosti jako ubývají, už bych se měla trošku více o to zajímat. Takže proto jsem do toho šla, že se chci dozvědět taky něco víc. A to se stalo, zahrála jsi s hru s kicomem z bitcoinového kanálu. Takhle vidíte výraz člověka, který se poprvé začne zajímat o to, co je to Bitcoin, jo? Když jsem dostal za úkol teda vysvětlit Romči, co je to Bitcoin. Když jsme jako fotili, tak jenom to bylo jako, že ať jako vypadají zamyšleně, samozřejmě, že?
A tak říkám, tak ať to není takový jako strohý, jenom nějak se tvařte, tak říkám, vysvětlí, co je to Bitcoin. Takže oni to nafotili a my jsme se pak ještě bavili a ti tam ještě 20 minut seděli a dívali se na grafy a co to je vysvětloval. Doufám, že to teda vysvětlil dobře. Pochopila jsi, co je Bitcoin? Rozhodně mi to vysvětlilo dobře, potřeboval bych asi nad tím trávit ještě dost víc času, není to tak jednoduchý, jak se zdá. A hlavně ten můj výraz asi vypovídá za vše na první dobrou. A vidět ty grafy pro holku, která to nikdy neviděla, je to pro mě úplně španělská vesnice. Takže doufám, že se to do toho dostanu, no. Ty jsi vlastně hrála s náma teda tu naši deskovou hru. My jsme ji teda nedohráli, hráli jsme to vlastně s Kicomem, bohužel už z časových důvodů jsme to teda nedokázali úplně. Kicom hrál, jak to říkal, udržbáře z paneláku, takže ten dostal zrovna tvoji roli. Zrovna moji roli, ano. Pomohlo ti to třeba nějak ta hra, že jsi řekla, tyjo, dalo ti to už ta první hra něco, nebo? Řekla bych, že dalo mi to strašně moc. Víc, než bych očekávala. Fakt? Je jasný, že samozřejmě jsem kolem sebe měla super tým, který mě do toho dostal a vysvětlil, jak a co já bych chtěla postupovat, takže, ale na první dobrou, jako za mě, rozhodně super pocit z toho. Jo? Cítila jsem se o dost chytřejší. Tak to je super. Jsme teda mimochodem si dovolili, tady ti darujeme, jeden kus dostaneš, jo, rovnou domů. Tak to jsem moc ráda, děkuju. Takže budeš muset trénovat příště, až budeme hrát, tak ať nás pěkně setneš a řekneš. Takže abych vás převalcovala, to se asi nestane, borci, to bude tady, chvíli trvat. Tady jste se rozhodli teda špatně, jo, tak já vám to samozřejmě dám sežrat. co se očekává, že se ještě rozvíš? Jsem otevřená všem informacím a vím, že v globálu je to hrozně moc, co od toho očekávám, ty znalosti, takže úplně asi nedokážu říct, co od toho asi očekávám, ale určitě vím, že už jenom ta hra mi udělala obrovský povědomí do toho. Fakt? Částečně jako, že zasvětila tím směrem, že i holky, které se většinou o investice nezajímají, tak už ta hra jim dá o tom principu, jak to vůbec funguje. Super. Já se budu těšit na spolupráci. On ten scénář té hry je dopředu napsaný. Vamos a pelear. Takže jako co tam padne a jak mi vlastně ty vlastně Sáru Malíkovou, teda ode dneška udržbářka Sára Malíková. Mám novou identitu. Monterky už jsou koupený teda. Doufám, že budou stejně jako ulitý. To já teda taky. Takže vlastně v roli Sáře Malíkové my to máme jako definovaný přesně jako co udělá, protože vy jako lidi vlastně můžete potom, a to bychom právě chtěli, že to bude na Facebooku, takže už teď si to určitě přidejte, hoďte si sledovat stránky na Facebooku Vyhraj život, protože my tam vlastně budeme dávat, co padlo, co se stalo na trhu, jak reagovala Sára, jak jsem reagoval já, Petr Šťastný, ředitel reklamní společnosti, zdravím všechny. My budeme stavět jako ty lidi do určitých situací, kdy udělá nějaké jako rozhodnutí. Abyste věděli, tak my budeme jako za Romču komentovat, teda jako za Sáru, za ten její profil, budeme tam komentovat, co udělala, proč a jak, tak teda nebude jako komentovat Romča, to máme jako připravený my. Takže vlastně úplně dobře. Takže to je jako dopředu připravený, zajímá tě, do čeho se tam postavíš, my jsme vlastně ti ještě nic neříkali. Určitě. Myslíš, že vyhraješ? Nechám se překvapit, ale jako každá ženská musím říct, že ženská vždycky vyhrává. A je, takže mě porazíš. Doufám, že ten můj selský rozum vyhraje. Tak uvidíme, kdo z nás dvou vyhraje. Těším se na ten příběh. My jsme ti vlastně nic o tom neříkali, že? Ještě vlastně o tom příběhu. Úplně vyloženě ne, takže klidně si to ráda poslechnu. No, tak to ti teďka neřeknu, to až asi necháme během toho, ať seš taky trochu překvapená, co se může stát v takovém investičním světě. No nic, scénáře jsou tohle. Začněte sledovat stránku, Facebook stránku Vyhraj život a já doufám, že tu kampaň budeme točit za týden, že? 22. nebo je, někdy natočíme, vlastně tu kampaň nafotíme, pak už samozřejmě budeme muset zpracovat, takže já doufám, že to nebude trvat tak dlouho, podle toho, jak se za sebe stříhat a podobně. Něco budou fotky, něco budou videa, my tam budeme točit jako nějaký vyjádření. Já budu strašně rád, když to budete komentovat. Především bychom tam mohli i dát jako ty hry těm takovým těm nejaktivnějším, že? Mm-hmm. Komentujte to. A nebudu definovat, za co budeme rozdávat hry,
za nejlepší komentář, nejchytřejší radu. Uh-huh. Hej, ty to tam moje názor, když tam něco řeknu, tak tam mi jako vleďte a řeknete Libor, ty jsi magor, že jo, my tam schválně jako ty lidi stavíme do nějakých situací, že něco prodají zbrkle nebo naopak. Takže vlastně, když to budete komentovat, tak neřeknu přesně, za co se budou dostávat, protože já to sám ještě nevím, proč jsem to teď vymyslel. Každopádně pro vás, kdo to budete komentovat a budete nějak nejaktivnější a podobně a budete to sdílet, sdílejte to. Určitě. Tak vám budeme dávat i hry zadarmo. Potom, až na koncu to celý vyhodnotíme. Kampaň stojí poběží. To za to. Kampaň poběží jak dlouho? Já nevím, 2-3 měsíce možná. Takže když budete komentovat, lajkovat, sdílet, hrát s náma, já si myslím, že potom bychom mohli udělat i nějaký jako společný kolo jako pro lidi, kteří byli... A podpora ženský. Ženský, kdo kryptu? Holky v kryptu. Selský rozum, srdce a selský rozum. Nechtěla by si přidat mezi partu holky v kryptu? Tady jsou normálně jako skupina lidí, kteří jsou... Oni mají svůj YouTube kanál, teďka dělali... Wow. Krypto holka v kryptu Lenka, myslím, že ho dělala rozhovor s Petrem Márou a podobně, takže aha. Fakt je vyloženě holky v kryptu, že to je možná směr, kterým by se mohla jako začít super, a podporovat to v komunitě. A nebo vyhraj život pro holky, tímhle, založíme kampaň. Tímhle začnu a až se do toho dostanu, tak... Tak napíšu holkám v kryptu. Tak napíšu holkám, přidám se k ním. Jasný. Abyste si nemysleli, že to je jenom o kryptoměnách, které bude se vlastně investovat do... nemovitostí, drahých kovů, akcí a kryptoměny. Oni to máme vlastně se skládaný tak, aby to bylo jako dle rizikovosti, jo? Že to daný jako aktivum představuje, třeba ty kryptoměny jsou ty jako rizikový, prostě kreditaj, jejich cena, jako je to mladý trh, lítá na vrch a dolů, a třeba nemovitosti jsou ty méně rizikový a v té hře se do toho dá investovat. Já do toho budu investovat, Sára do toho bude investovat a budeme nějak komentovat ty svoje rozhodnutí, na něco natočíme videa, na něco prostě fotky. A necháme se překvapit. Tak nám aj raďte v té hře, co máme jako dělat. Nebuďte blázni a investujte do tohoto, nebo teď si udělal špatný rozhodnutí, nebo naopak dobrý, komentujte tu strategii a prosím vás, ty názory, které tam budem psát, ten, co tam napíšu o něčem, co jsem udělal, proč a jak, tak nebudou úplně 100% vážně. Jo, berte to prostě s rezervou, my tam samozřejmě trošku potřebujeme i ty emoce rozdmíchat, takže když tam budu něco třeba hejtit a podobně, já budu v obleku, takže už jste zvyklí, že když je Libor v obleku, tak to je ten Libor, já nechci říkat Libor dement, no, protože je ten dementík z Investoky, vždycky říkám, jestli jdu oblíc dementa, ale tak je to takový ten jako... prostě něco budu říkat s nadsázkou a schválně do vás názorově půjdu, takže vás přesvědčím o tom, že kryptoměny nedávají smysl, nebo že zlato nedává smysl, nebo akcie, i když všechno samozřejmě smysl dává, takže teda něco nemusí, něco může dávat víc, něco míň, záleží podle toho, kolik o tom víte, ale celkově vlastně ta série bude o tom, dozvědět se o tom investování, samozřejmě Romča, aby se dozvěděla, že jo, pro tebe to hlavně děláme, ne, sranda. Abych potom neodešla z práce a nevěnovala se nám tomuhle. No, to se většinou jako stane, no, jako ty investice jsou takový, že člověk začne zjišťovat jedno, druhý, třetí a už tom jede, jo, to je... To jestli uslyší můj šéf, tak asi nebude úplně rád. Nevím, kdo je šéf a určitě se to nestane, jako, a... ne, to je takový vždycky jako to video, koupím si bitcoiny nějaký a vypnu si to a za 4 roky zjistím, kolik to stojí, že jo, a o týden později 6 displejů a objednávám 7, protože já sleduju tady grafy vývoje, jedu si z investiční svíčky a podobně, jo, takže jsem zvědavý i na tvůj příběh, jestli budeš chtít se podívat, až předpokládám, taky jsem tam podíváš na Vyhraj život, co komentuješ, jako pod tím obličem Sáry, nebo pod tím profilem té Sáry. No, jsou na to zvědavě, na tu kampaň. Já jsem zvědavá. Moc se na to těším, my to nebudeme natahovat. To je asi za nás všechno a uvidíme se v kampani. Ahoj. Ahoj. Serano, uvela, čau.